Zdravím u dalšího dílu z naší bezejmenné série. A dneska, jak jsem slíbil, vyrazíme na výpravu. A ještě jsem si neudělal ty torčky, na co jsem to zapomněl. Takže si je vycraftíme. To by mohlo stačit. Uvidíme, jestli to vyjde na 16. Vyjde. Uděláme takhle stack torček. Se přehodím takhle nahoru. Tu můžete slyšet ty mašiny, jak běží. Já jsem, potom co jsem dotočil ten minulý díl, tak jsem tady toho moc neudělal. Spíš nic, protože jsem... Hrál jsem Dress Today na serveru. Což jsem, ale nějak jsem to nestreamoval, takže... Žádný pokrok jste vidět nemohli. Ale teď se vrátíme zpět k Minecraftu. Dneska teda půjdeme na výpravu do těch opuštěných dolů. A nejdřív si prozkoumáme samotné doly. A pak se vrhneme... Jak se to jmenuje? Na tu tajnou cestu, který jsem mluvil v minulém díle. A to jsem docela zvědavý. Mám pocit, že tam dojdeme k něčemu a tam bude dost orků. Že mám pocit, že tyhle ty... věci obývají orkové. Ale přesně to nevím, protože těch druhů, těch co tady, co mají, jakoby těch druhů nepřátel je tady víc. Já učím nějakou vlnu. Takže vlnu budem časem potřebovat. Trošku nalutíme. Pak máme veď na potom co otevírat. Tak ještě nemám lev toho. Tady můžeme už vidět ty doly. Vlastně ty jsou to rozpadlý doly, jak můžete vidět. Tak kdyby nebyly rozpadlý, tak už teď jsme mrtví. Aha, to nedělali stroje, to by dělal mobil. Takže teď jsem si to všiml. Takže se omlouvám za ten divný zvuk, co tam bude slyšet nějakou chvíli. Tak se ty schody, tady se vezmu nějaký uhlí. Uhlí ho máme málo. A tady mám to takovýhle klasický úplně doly. Který vedou různě a docela i děsivě, to tady trošku, ne úplně, ale člověk neví, co tady může čekat, že tady jsou různé cesty ještě k tomu vedlejší, jak jste mohli teď jednu vidět. A to se teď vydáme, třeba dojdeme na tu cestu, co jsem vám chtěl ukázat. Chtěl bych umřít na začátku díla. Dílu? No, už mluvím. Dobrý. Aha. Taky zajímavý. Já jsem si nezal žádný kobl sebou. Základní chyba. Najít na výpravu s koblem. A se určitě nějakým způsobem taky dostaneme lepším, jednodušším. Když to necháme na potom. Jsme zbytečně neumřeli. Protože tady ty schody vedou dále dolů.
Mám pocit, že tyhle jsou totiž udělaný až na bedrock. Jsem si teda 100% jistý. A někomu určitě povedu. To je taková... No to zajímavý. Musím říct, že to tady dost zajímavý tyhle ty cesty. Takový bludiště. Tak se asi bavím, že tady na mě něco vybavne. Tady máme naši výbavu. Šest rybát musíme. Zastavíme vodu. Jenom se co je tady. Samozřejmě převážně kvůli oréčku, mě to zajímá. Ale půjdeme po pokoji. To vidím jako nejbezpečnější cestu. A tady už nám začínají monstra. Cesty to nějak nechápu zatím jejich smysl, ale mám takový pocit, že to pochopíme. A asi ne úplně příjemným způsobem, co se nám bude mít. Musím říct, že stejně někdo dal hodně dobře záležet na tom. Co mě řekl? To je to mě kamaráda ještě jedno. Máme i bramboru. Tím se nějak XP hrozně pomalu, to mě štve. Co tam furt někam vede dál a dál? Zajímá, kam se jako až dostaneme s tím. Tady je to... Co jsem si říkal? Ale není, to je jinde. Jsme jinde. A musím říct, že tady je dost uhlí. Thank you.
Tak, tohle je dobrý. Chtěl to zlato, ne? Že toho tady je jako... ...kranost. Soubereč fajn, začíná zase klasický. Tohle... Cesela... Měsí... Místo. Ale to je hrozně moc oréček, což je mega super. Zkrátka. Já jsem až dole toho. Došly mi torčky. Kde jsme to celý... proběhli. Tak, stručně. Takže asi celý prskama to nejde. Na to koukám, jak je to dobře udělaný. Rozhodně asi jsme tady strávili docela dlouho. Ten je trochu luxusně udělaný, ale mi se to hrozně líbí. Nevím, tady je celý díl, ale no, tak je to fakt perfektně udělaný, to stojí. Teď to jsou ty kamarádi, co jsou rubu stavili. No, asi po tomhle dílu půjdu točit další. Protože toto jsme tady našli. Yeah.
Nevím, šipy. Takže na toho pána jsem krátký. Bez šípu. Pardon. Já nechtěl. Tak tohle je dost štiptý. To je jako mega vymakaný. Ani nechci vědět, kam vede ta tajná cesta. Kterou si půjdem teď prozkoumat. Že tady fakt brát nebudu, to jsme... Nic jiného nedělali. Má nový level, ne. Si můžem stát mě, že se mi nechce evolvnout meč. Nejsou žádný bedny s věcmi, to je škoda. Dozvení hlut je tady dobrý. Jsme to jako ještě dost neobjevili. Tak můžeme zabít celý díl tady pro zkoumávačkou. Kamsky prší. Jdeme. Tady jsem. Když ta chodba, o který jsem mluvil. Nebo byla obydlí hezky. A tady taky dal pokračování a to nevím kam vede. A to musím to. Přijdeme. Já si myslím, že se někdo stejně napojí v těch dolech, jo, ale... Takže to je zkrátka úplně dolů. Jsem k tím vodopádům. Tady má, když se půjde dál. Tak vyjdeme až tady. Tak to je luxusní. Tak to je hodně luxusní. Chlapče. Kam jsi, kamaráde? Kam jsi zmizel? Tady je kamarád. My se vrátíme zpátky domů. Jakož tady, jak je to rozboraný, tak to už nic zajímavějšího není. Bohužel. A všimněte si, že to je prostě pod celým tímhle tím. Má to prostě podkopaný. Mají doma.
Ještě je to hustý, no. Jako... To tam bylo hodně. Nerovnou říkám, jako že... S tím nějakou dobu vydržíme, protože máme potom tu přes tak železa. Dva, tři, přes to čtvrt, půl staku goldu. Máme zase ty tankejs. Uhlí tady máme docela dost, kterýho ty docela dost potřebováváme, než přejdeme na vytrvalou energii. Vás víc zdržet budu asi využívat v obě, dokud nahoře neudělám pořádnou vytrvalou elektrárnu, což budou tak 4 elektrárny vedle sebe. Takže my si můžeme dneska ukázat asi další. Já myslím si, že na to věci mám. To nejsou casingy. Železo rovnou vyhodíme. A teď naházíme se. Konec dílu, těma těch pět věcí. Ty sem, ty ne, ty zrovna ne, ty patříte sem, ty patříte sem. Je dost, tady už máme 160, když mi tam 10 zbyde, tam hodím nějaký železo. A to už máme málo energie. Takže to se dá nabít i přes železo. Super. No super, přijím tu vent elektrárnu. To mám aspoň a tohle a na to 3 za 6 zlata, 4 tyhle. A to nemám přepálený zlato. Na něčem auto jsme. Já jsem říkal, že 6 na 2 potřebuji, ale to je jedno. To mám nic. To mám nic. To budu potřebovat, to se taky rozčeřinu. Máme dvě, že můžeme nahoru zapojit. Já myslím, že dojde. Jo, už to toho nemám co dávat, tak já tam ještě hodím železo nějaký. Co jsem přidělal. Vyspíme se. Bojíme se počasí. Budeme položit naše milované větrné elektrárny. Čtyři bloky asi nebo co dva jsou. Teď to budu muset asi upravit.
máme tady všechny tři. Čtyři budou produkovat dost energie. A dlouhou dobu budeme muset řešit energii. Protože z tolik těch strů nebude. Další loadback na otvírání. Já to mi taky mohu napadnout. Připravíme. A mezi tím... Máme na kabla. Ty, který nechci. Musím takhle. A redstone pak se tam přidám. Drží poslední. Pět. Ne, nemám energii, sakra. Smil tady. Trošku pokáže tady střeby. Dobrá, mám teď padat uhlí. Je super, že to naházíme rovnou do mašiny. Se ještě dneska stačíme napojit elektrárny na rozvodnou síť. To byl krásný závěr. Snad tohle budou stačit. No když tak se zase doběhnem. Tak nám stačí udělat káble. Dvakrát. Ale energie tam dost, koukám už. Ten číret. A ten se pak musí přibrat, mám takový pocit. Steel, jeho mám. Jo, ten číret. Všechno železo naháze do toho. To je všechno do toho. A on to dává stejně, tak je to jedno. Tam jich 10, pak to přehodím.
třeba budu moc udělat trubky, spojit to. Až to budeš spojený, tak to bude lepší. Už se o to nemusíme pak starat. No. Tolik. Bude nám práce. Já zatím, než nám se to tady natěší, tak si připravím ty lootbagy, budeme otvírat u toho dělání. Takhle. Číslo jedna, meč. Číslo dvě, boty. Tady nemusím. Ten meč není špatný, má regeneration. Otevřeme tyhle. Pěkný pumpkin. Stone XK, nevím. Tohle se hodí. To jako hodně. To bude hodně důležitá součást. A teď lopata filing. Takže tak na půl bych to viděl. Tenhle to chci. Do jídla dáme tohle. A tebe jsem ještě jsem zechtěl jít u tohle. Vydal díky. Těch už mám ještě. To je velmi dobré. Kyslá energie, ale to asi nebude problém už. Dva redstony budu potřebovat, ty mám. Takže já teď můžu dělat toto. Tady máme káble. Uděláme radši dva, aby nám to vyšlo. 16 je víc, přece jenom. Aha, tak nám to nevyjde. Vo. 1, 2, 3, 4. Ještě, no, stejně ještě potřebuji taky dalších 8, dalších 16 kvůli napojení. Ale pro ně potřebuji připojit aspoň jednu. Že to, ale já potřebuji nastartovat rychle ještě tohle na jeden, ten dust. Mě chybí ten dust. Prostě já to se anjdu. Řádně. Hopla. Jdeme to dopojit konečně. Hlavně ty elektrárny jsou plný, takže ta energie tam ještě prostě vydrží v těch trubkách nějakou dobu. Ta energie tady ubejvá. Neubejvá, už se zase plní. Super.
a dole to pere bez problémů už. Ten tom je elektřina. To si odpojím. Tohle už prozatím. To si nechám na horší časy. Pokus těch pereček. Tam sem. Ať se předělávají. Budeme mít to takhle. Takže máme neomezenou energii na jednu mašinu, což je hrozně super. Budeme mít spoustu. Za chvilku se zbavíme i pece. Předřízneme pec. Takže budeme moc dokovat tyhle ty. Aha, já nemám autosmilter na to. Tak nevím, co kdyby se nic nestalo. Co tady pak potřebuji upravíme. Takže to máme tohle, jako teď můžu jít. Už to jsem to udělal. To jsem nechtěl. A máme jenom ale dust tady takhle. Můžeme ještě napojit ty elektrárny, to není problém. Že to máme dost. To nám vystačí. Ale jak vidíte, tak to je prostě... Je to furt plný, nemění se to. Když myslím, že dám. Nějakým způsobem zastavilo. CRFka. To necháme takhle. Nevím si s tím hrát. Hlavní je, že to funguje a to je důležitý. Tam ty orečka, dovypalte se. A v příštím díle už se vrhneme asi na jiný mod i než tady s mašinama. Bych to viděl. Zavrhneme i na ten jiný mod, abychom to bylo ještě lepší. Dech má elektrárny. To je zapěhák. On to dostal celýho. Ale hlavně máme tady elektrárny, i když tohle je úplně se přepojí. Tohle. Zbytečně plácáme moc. To jmenuje. No, kabelu. A jsou úplně plný, to je super. Takže na streamu asi uděláme to, že já si tady připojím Cuby. Asi udělám na Cuby to. To budou asi Cuby zapojený. Že tady takhle budou víc ty kabely. To můžeme napojovat i přístroj. Ale jak vidíte, nefunguje to furt. Z nějakého problému.
Takže já bych to viděl pro dnešek nakonec a pro dalšího dílu na viděnou.